Věděli jste, že batole potřebuje v poměru ke své váze téměř dvojnásobek energie než dospělý? Rychle roste a rozvíjí své myšlení. Ne všechny zdroje energie jsou ale vhodné pro kojence a batolata. Dnes si tedy povíme, které potraviny jsou tím nejvhodnějším zdrojem zdravé energie. Ve vyváženém jídelníčku by hlavním zdrojem energie měly být sacharidy, ale pozor, musíme rozlišovat mezi jednoduchými a složitými sacharidy. Pane doktore, jaký je ten rozdíl a jaké potraviny patří do které kategorie? Složité sacharidy obsahují cereální kaše, těstoviny, pečivo a je to zdrojem takové té pomalu se uvolňující energie a musíme si uvědomit, že 50% energie bychom měli získávat z těchto sacharidů. Oproti tomu jednoduché sacharidy, kterým říkáme cukry, které jsou obsaženy v bonbonech, čokoládách, sladkých limonádách, nepřinášejí dětem žádné zvláštní živiny, jsou to takzvané prázdné kalorie a oni se bohužel vyskytují i v některých cereálních výrobcích, které nejsou speciálně určeny pro děti kojeneckého a batolecího věku. Ze všech stran slyšíme, že máme jíst dostatek celozrnného pečiva, dostatek vlákniny. Já jsem se ale dočetla, že pro děti do 3 let to zas až tak vhodné není. Kde je pravda? Hovoříme o dětech kolem 5 roku věku, které začínají dostávat nemléčné příkrmy a jejich součástí jsou potraviny s obsahem rozpustné vlákniny, ovoce, zeleniny, obilných kaší a to je pro ně dostatečné. Ty hrubé věci by mohly vdechnout a příliš velké množství té vlákniny může dětem působit obtíže, bolesti bříška. Pane doktore, co jsou to zdroje zdravé energie? Jednoznačně obilné kaše, speciálně určené pro malé děti, které nejsou tou klasickou dětskou krupičkou, ale obsahují složené sacharidy, polysacharidy bez dodatku těch jednoduchých cukrů s nízkým obsahem sodíku, mnohdy obohacené o vápník, železo a vitamin D. Tak to jste mě potěšil, protože moji kluci kaše dodnes milují. A kdy by mělo dítě začít dostávat první kaše? Nemléčné příkrmy podle současných názorů máme začít zavádět od začátku 5. měsíce, nejpozději do konce 6. měsíce, s tím, že je potřeba zohlednit, jakým způsobem dítě konzumuje mléko. Pokud je plně kojeno, zavádíme na konci tohoto intervalu. Pokud z nějakých důvodů dítě neprospívá, není dostatek mateřského mléka, je možné podle prospívání toho dítěte individuálně začít zavádět nemléčné příkrmy dříve. Kaší jsou ale spousty, určitě je mezi nimi řada rozdílů. Jaké kaše by mělo dítě ochutnat jako první? Čistě obilné kaše jemné konzistence s vhodným kojeneckým mlékem bez dalších přidaných látek a cukrů a ta konzistence se může postupně zhušťovat a přidává se tam třeba ovoce. Pane doktore, kaše jsou velkým zdrojem lepku a přitom celiaký trpí čím dál víc dětí. Je skutečně vhodné nabízet těm nejmenším dětem žitné, ovesné nebo pšeničné kaše? Kontakt s lepkem by se neměl příliš oddalovat. V současné době je doporučováno zavádět lepek do výživy kojenců od konce 4. měsíce, nejpozději do konce 7. měsíce. Z nedávné studie vyplynulo, že děti mají v jídle příliš soli. Není se čemu divit, když rodiče nabízejí batolatům podobná jídla, jako jedí sami. Při pohledu na nejčastější snídaně je jasné, kde se přebytečná sůl bere. Pečivo se šunkou nebo sýrem je tradiční snídaní mnoha Čechů. Ale takový rohlík obsahuje 0,5 gramu soli a 2 plátky šunky 1 gram. A jenom tím už batole téměř vyčerpá doporučenou denní dávku. Batolata často dostávají ke snídani nebo ke svačině bílé jogurty. Samotný jogurt jim ale nedodá téměř žádné sacharidy, ze kterých by mohli čerpat energii. Ideální je doplnit jogurt cereáliemi určenými pro malé děti. Pokud k tomu přidáte ještě kousek ovoce, připravíte dítěti jídlo s vyváženým poměrem živin. Obilné kaše dávají rodiče svým dětem hlavně k večeři, ale takové kaše se hodí právě ke snídani. Vždyť je to cereálie v té správné konzistenci právě pro ty nejmenší. S takovou snídaní bude mít batole dostatek zdravé energie do celého dne. Když se podíváme do obchodu, nabídka je obrovská. Podle čeho tedy vybírat obilné kaše pro děti? Řiďte se hlavně věkovým určením výrobků. Pokud na něm není uvedeno, pro jaký dětský věk je určen, nemusí splňovat přísná kritéria pro kojeneckou a batolecí výživu. Díky věkovému určení vyberete s jistotou kaši a cereálie vhodné pro malé děti.
Veselý obrázek ještě neznamená, že je potravina určena dětem. Proto například obyčejnou dětskou krupičku nenajdete v regále s dětskou výživou, ale s běžnou moukou. Obilná kaše je vhodný pokrm pro každou denní dobu. Může nahradit večerní jídlo, ale může být také vhodnou snídaní. Nabídněte svému dítěti kojeneckou kaši ke snídani a zajistíte mu tak dostatek zdravé energie do začátku dne. Více se dozvíte na stránkách 1000dní.cz.